Zdeněk Pískale, hezký večer, Zdeňku. Co si myslíte o Ivo Eitigovi a vůbec o lobbystech? Zdeňku, víte, já si hlavně myslím, že je důležitý, že já si myslím, že ve sněmovně visí zákon o lobbingu. Nikdo, a myslím si, že už do voleb ho už nikdo neschválí, že už ani do voleb nebude, už se jak dlouho bavíme o tom, nebo jak dlouho politické strany říkají, že by se měl omezit vliv vlastně lobbystu. A to je to, co jsme se kolikrát bavili, že jsou zákony, které jdou do sněmovny. A mně to kolikrát připadá takový dostihový kůň krásný, fakt má hřívu a má krásný vohon. Vyleze to ze sněmovny a je to zákon, když to srovnám s koněm, tak je to fakt taková hajka chudá, která jde na tři nohy. A to je právě o tom lobbingu a to je o tom, že si každý do toho zákona prosazuje to svoje. A já nevím, jak máte legislativou zkušenosti, ale ještě ten zákon pořádně není venku, ještě není účinný a už se dělají novely a už se dělají vyhlášky, už se nějakým způsobem zpřesňuje, protože o tom to potom přesně je ta kvalita toho legislativního procesu. Takže určitě omezit vliv lobbystů a o panu Eitigovi to, co už jsem říkal kolikrát, no, byl to soupeř samozřejmě, jsme s ním nějakým způsobem jsme se hodně potkávali. V tom smyslu mi na jedné straně, pan Eitig na druhé straně. Byla to taková doba, byli ty lidi nějakým způsobem takto fungovali. Nemyslím si, že už tak nefungují samozřejmě, myslím si, že fungují, jsou to zase jiný, jsou to jiný jména, jiný lidi, ale pan Eitig byl, a musím říct, že kolikrát, a říkal jsem to o tom, že to byl soupeř pro nás řádný. A ono i to na těch kauzách to bylo samozřejmě vědět, potom jakým způsobem se dalo bránit protisledování, dalo se bránit jako vidím dalším věcem, takže byl to soupeř. Ale jestli je chceme potlačit, tak je to nutný zákon o lobbingu a je nutný, aby si politické strany a politici, aby si v žádném případě nemohli dovolovat ty věci, které se dovolují. Ale to musí být zase jenom na těch politických stranách a na těch politicích, kteří jsou zatím, Zdeňku.